Takže zdar se divím, mé jméno je Davče Gaming a po krátké době, co jsem vydával video z Poznaně, vás vítám u nového videa. Jak jste si mohli všimnout, nacházíme se na úplně nové mapě. Jedná se o Prague City Bus linka 143, akorát v novém kabátě, a to i s novou linkou 180, kterou si dneska projedeme. Ale všechno si dopovíme po intru. Já vás nebudu napínat, vítám vás na nové mapě. Okolo nás akorát projíždí pan kolega, který nás chce asi pustit. A co dneska máme za autobus? Když jsme v té Praze, chtěl jsem vzít něco pražského, co bylo v roce 2014, a když tady jezdili seťáky, tak jsem vzal Irisbus Citelis. Ve verzi 18 metrů, protože nevěděl jsem, jestli tady jezdí solo anebo kloub. Tak jsem vzal to radši klouba. A nějak se na to vrhneme, my si navolíme jízdní řád, což je 180. Co to je? Stání, sídliště, Řepy. Dobře. Stání, sídliště, Řepy, bla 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 bla. A stání Dejvická, dobře. Tak uvidíme, co to je. Autobus, počkej, 67 něco bude stažen. Tak to nebyl náš. S tím, že máme nějak za chvilku odjezd, takže my si to tady navolíme. Linka 180.02. 01 tam dávat nebudu. A mělo by se nám to zobrazit na paneli, ano, je to tak. 180 Dejvická. Odjezd za 24 minut. My si rovnou můžeme zahlásit úvod. Linka 180 směr Dejvická. Tak. Směr Dejvická, s tím, že autobus nám okamžitě hlásí, že nemá vzduch, tak my ho okamžitě nastartujeme, si to poslechneme zezadu. Ano. Nám to řve, že to nemá vzduch. Takže ho na chvilku dofoukáme. S tím, že proč jsem vzal siťák, je to z toho důvodu, že v druhém videu, který budu točit možná chvilku na to, tak pojedu, zkusím vzít buď pražskou verzi Sorky a jakoby Sorky BN, a nebo zkusím vzít normální klobou karosu B261. A jiný pražský autobus, co tady vlastně jezdil, mě upřímně moc nenapadá, tak jsem vzal tady ten seťák, jo. Ty chceš podle mě už vypadnout, že? Když podle mě bych zmizel jinak. Nám to dalo rok 1995, toho si prosím vás nevšimte. Tak. Ještě bychom mohli rozsvítit. Tak, my si popojedeme teda na naší nástupní. Tady podle mě stání. Stání sídliště Řepy je podle mě tady. Jo, tady je pauza. Takže bych řekl, že to je tady. Tím, že lidi už nám chtějí nastupovat, no ještě ne. Když jako můžu si tam to rovnou najet. Já si pak šoupnu čas, takže ono to je stejně úplně fuk. Tak, s tím, že dá nám to tam příště zastávku sídliště Řepy, doufám, že jo. Tak, teď by nám to mělo zahlásit normálně zastávku. Sídliště Řepy, přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Blatiny. Tak, už jste slyšeli? S tím, že já si to tady ještě trošičku pozměním, ono nevím, kde je tady upřímně stání sídliště Řepy. Tady mi upřímně asi úplně ukradený to, že si tam to rovnou dáme sídliště Řepy. No, a co bych o této mapě řekl, jedná se o reálnou mapu, teda mělo by se jednat o reálnou mapu, samozřejmě z prostředí z roku 2014, takže pojedeme třeba i okolo fakultní nemocnice Hotol, kde se stavilo metro, které ještě nebylo vůbec dodělané.
ale to samozřejmě uvidíte všechno později. My máme odjezd 19:49, my si dáme 19:48. Počkáme tu jednu minutku s tím, že mi teďka sekla hra, no tak uvidíme, jestli všechno pojede, jo, všechno pojede jak má. Takže zatím nikdo nechce, my zkusíme, jestli se všechny dveře zavřou rychle už. Jo, takže zkázal tomu jenom vzduch. No, za 50 vteřinek odjezd. Tak, my máme čas odjezdu, takže můžeme zavřít přední dveře. A tady máme ještě počkat těch pár vteřinek, ale stejně nikdo ne to, takže my vyjedeme. Příští zastávka Platiny. Ano, takže příští zastávka Platiny, pokud jsem rozuměl dobře. Ne, Platiny. Tak to vidíte, nejsem expert, nežiju v Praze. Každý se přece jenom může zmýlit. Tady dokonce máme jenom 30. Tady máme hnedka vody za chviličku, takže není čas ztrátit čas. Platiny, příští zastávka Slánská. Tak, Platiny je příští zastávka Slánská, já se upřímně v Praze vůbec nevyznám. Mají tam jen nastupování zadní, nebo ne? Není jsem jistý. Nikdy mě pouštíš. Žádnej. Tam. Zapliká. Tak, tady potvrdíme, že jezdí D3 tramvaje, což je dost hezký. Mně se to upřímně líbí, jak tady jezdí tramvaje. Přidá to tomu trošičku dojem opravdu to, že tady jezdí aspoň nějaká doprava. Takže tak. Tak, pojedeme chviličku stopečka. Máme klid, tady jede další T3. Jezdí tady celkem dost. Hatočnuce je sídliště Řepy. Když jsem zahajoval video, tak tam byly asi 3. Slánská. Slánská, příští zastávka Hlušičkova. Hlušičkova, dobře. Otevřu všechny dveře. Radši si být jistý. S tím, že dokonce si i označují lístky. Je to paráda. To všichni? Co, se ostatní nevejdou, nebo co? Chce se na moje vejít. Tady teklo. Nebo naopak nechtěl. Schválně, jak jsme na tom tady odsud? Jo, Lušičkova. Máme odjezd. Jo, takhle, to je za jak dlouho bychom měli být na Lušičkově. No, vypadá to, že s námi nechtějí. Ne, nechtějí s námi. Tak jdeme dál teda. S tím, že vím, že se jezdí tady v Motolu, s tím, že ta linka 180 terových jedeme teď, není vlastně celá dokončená, správně vlastně jezdí až jezdí z Dejvický Hazličín. Jsem to možná měl zjít do tamtoho pruhu, ale tak. Čertové, je to přece jenom křižovatka. Jede se doleva, jede. Nezajímá to tady nic, jo? Ne.
podívat mezi těma cestující. Přimětěli jich celkem dost. Tak. Se rovnou přejedeme. Sem. A tady máme hlodušičkovou. Oj, pardon. Hlušičkova, příští zastávka, Motol. Upřímně, jak se mi to trošičku posekává, tak... Tohle jsem neodhad, ale je dobrý, že to... Jedeš? Já tě teda přeskočím. Sorry, bro. Takže tady o co dní jsme měli dávno odjet, no tak dobře. To jsem nevrhat. Příští zastávka Motol. Tam vlastně potom je následující zastávka nemocnice Motol. To pojedeme okolo krásné textury nemocnice Motol. Nejto, nebo je třeba textura z Grundorfu, opravdu autor se s tím pěkně vyhrál. Za což opravdu smekám velký klobouk dolů, že se vůbec do toho vrhl. Další to je trojka. No. Tady se nám to znova spojuje do jednoho pruhu. Že žádný z cestujících si nepostěžoval, tak asi všechno v pohodě. Tak, tady můžeme 70, ale nějak bych to nepřáněl, přece jen máme čas. No, měli jsme tam jako lehký zpoždění, takže Ne, že bychom se mohli nějak flákat, ale... Tak a tady dokonce odbočujeme. No ne, odbočujeme si. Ale máme pouze jenom přejet do pruhu, protože brzy budeme. Dobrý, byla tam oranžová, já jsem zjistil. Tak a právě tady odbočujeme na moto. Myslím, že ta T3... Jo, nemá jet, takže dobrý. Motol, příští zastávka, nemocnice Motol. Ano, Motol, příští zastávka, nemocnice Motol. Zatím nám teda nikdo nechce asi ani vystupovat. Všichni se tím vezou na Davidskou. Jojo. No to ale za chvilku, ono se to za chvilku podle mě někde vylidí. Tak, zabeři se těláky. Jestli mám být upřímný, tak nejsem jediný, komu se to tady stalo. Můžu si počkat s tím rangerovem. Já se nemůžu s tím cítákem sakra boha rozjet. Cítákovi si nějak nechce. Čup. Jedeme 20 do kopce. Takhle na to spoleží. Už tam nabral trošičku větší rychlost. Tak,
Výjezd nákladních vozidel. Ano, tady vlastně už se budeme nacházet u nemocnice Motol, kde se teda stavilo v metro. Někdo mu jak vystupovat právě v nemocnice, takže jsem to taky čekal. Dělat. Tak, nacházíme se u výjezdu do nemocnice Motol. Můžeme se kouknout doleva. Moc toho nevíme, pak se na to podíváme na zastávce. Jak jako AIčka tady jezdí NBčkový sorky. Dlouhý. No, tady to vidíte. Výjezd do nemocnice Motol. Motol. Já. Možná to zní blbě do toho mikrofonu. Nemocnice Motol. Příští zastávka Šafránecká. Tak, Šafránecká, my tady stavíme. Můžu se podívat, jo, vás jede hezky, hezky. Tak a tady máme vlastně, samozřejmě tady to není vidět, ale takhle máme celou budovu nemocnice Motol, což je opravdu jako klobouk dolů. Musím to dát jako pěknou práci. Normálně podíváme, jestli jsme měli odjezd. Ještě ne. Příští zastávka je na Znamení. Tak ještě nemáme odjezd. Už bych chtěl odjíždět. No tak to vidíte. Protože tady to mě vmate. Mi to ukáže odjezd za 4 minuty, i když je to absolutní blbost. Tady 13.03, nechápu, co to je. Skvělé, můžeme zkusit změnit polohu na nemocnici v Motol. Ne, ukazuje to takhle. Tak nevím. Myslím, že poklupy máme otevřený. Tady nikdo otevřel. To je fuk. Se s tím teďka upřímně babrat nebudu. Kdo máme odjezd? Za 10 vteřinek. Tak jo. Tady vidíte, že jede sorka na lince 173. Skvělně, můžu rychle podívat, kam jedeš. Aha, to tady neukážeš. Nevadí, my máme konečně odjezd. A rovnou si počkáme na červený kvůli tady tomuhle přechodu. No. Tak. Snad už se konečně rozhejbeš. Siťák. Absolutně trošku. Prostě tady se jede lehce do kopce, takže na Šafráneckou to bude celkem dlouho. A tak. Vypadá to, že chytil druhý dej vždycky. Vždycky to vypadá, že se vůbec nerozhejbet z té 20. Strašně se omlouvám vašim uším bubínku, jestli vám to takhle řve, ale já s tím bohužel nic nevídám, ten tomu se nějakoby se absolutně nechce. Ten se rozjede prostě na 30 a dál prostě nejede. Ještě, že za mnou jede jedno auto, který ještě zároveň odbočuje, jinak by se tady za mnou celkem trápilo. Protože
Z toho siťáku se do kopce vůbec nechce. Opravdu se omlouvám, ale myslel jsem si, že to bude dobrý nachladzí siťák. No a jak vidím, tak chudák do toho kopce dostává zabrat. Na bytek. Nebo v chytik nebo v hypich, já nevím. Budu se muset podívat pak do jízdního řádu, ať tady se sebe nedělám úplnýho blbce. Ale je teda upřímně kopec jako hrom. Prostě děláka. Ale jako hřebe teda na lesy ten autobus. Se tím, že tady vyjedeme na příští zastávku, tak už by to mohlo být v pohodě, pak se vlastně jede z kopečka a jede se vlastně domů, domů na Davidskou. Snad už máme teda nejhorší se siťákem za sebou. Vypadá to, že jo. Vypadá to, že máme to nejhorší za sebou. Počkáme buď na zelenou nebo na šipku, že můžeme jet. Tady máme dalšího pana kolegu, opět s klobovým NBčkem, vůz 6678. Tak, a tady je naše další zastávka s tím, že najíždíme na městský okruh, na pražský okruh. Vypich. Příští zastávka Břevnovská. Jo, tak teda vypich. No, tak aspoň už vím a nebudu se sebe dělat idiota. A stejně upřímně tady s tím autobusem se jezdí dobře, ale byli to všichni, co chtěli vystoupit. Myslím ještě. Někdo? Dobrý. Tak jsem to zavřel včas. Můžeme kouknout, kde na to jsme. Hele, ani ne tak velký zpoždění, tak je to dobrý. Jsem to čekal i horší. Hej, ale to byl blinker. To upřímně čekal dost horší. Že ten autobus se třeba úplně nastaví a prostě nepojede, nebo bude prostě kaput. Naštěstí, aby bych nějak vyjel. Že klobou hrnu si telisu. Aspoň vím, že na tuhle linku ho posílat ani nebudu. To je upřímně prostě sebevražda tady s tím siťákem. Nebo ne sebevražda, ale prostě je to strašně na dlouho. Prostě to trvá s ním jet dost dlouho. S tím, že tady samozřejmě mám i pár autobusů, který bych chtěl samozřejmě zjít. Ale tak uvidíme. Červená. Ale hnedka je další semafor, takže ani nemusíme tolik uhánět. No tak můžeme uhánět. Měření rychlosti, dobře. Tak. A no, tady jsme už. Budeme o benzínky, nebo co to je. Tamhle je další zastávka, tak je to na Arena. V
Pozor, 50, jo. Břevnovská, příští zastávka Kajetánka. Tak, Břevnovská a Kajetánka, tak. Náhrada, dobrý den, zastavíme ji. Necháme všechno vystoupit a nastoupit. Můžeme se podívat na tom s časem. Na Břevnovský jsme opět o minutu dřív. No tak, já to tady střihnu a počkáme si na čas vodění. Tak, máme čas. Vodění my zavřeme všechny dveře. Koukneme se ještě, jestli někdo nedobíhá. Ne, nedobíhá. Tak, já jdeme. Jdeme. Jdeme na hol. Jdeme na Kajetánku. Tak, jdeme. Šup, šup. Celkem držet odstup, přece jenom než s autobusem dobrazdíte, tak je to úplně co jiného než s autem. Takže si radši budu držet odstup. Připadá, že brzdíš nějak moc brzo. No tak dobře, já si jenom dobrzdím. Ani nemusím dobrazdovat. To je vlastně poslední zastávka z té nové části. Pak už to bude vlastně jako normální to 143. Jinak během toho střihu se mi tady nějak zasekla textura. Nevím, nechápu, je to fuk. Stává. Snad se to brzy rozběhne. Příští zastávka je na znamení. Příští zastávka je na znamení a to je z toho důvodu, že pojedeme okolo toho, co ti říct, obřího kruhu, to je blbost, co říkal, ale prostě pojedeme okolo obří křižovatky, kde vlastně je i tunel. Nedokážu to vlastně osobně popsat, takže sami uvidíte, to mnozí to podle mě i poznáte, o co se jedná. Jenom já jsem úplně debil, nedokážu to vysvětlit. Takže tak. Pojedeme směrem na Ústí a směr Holešovice, Dejvice, Střešovice, tak. Brzdí, brzdí, brzdí. Tak. V klidu dobrzdíme. A vepředu už je to, o čem jsem mluvil. Ten obří úzel, nebo jak to nazvat. Může projíždí i Sorka. Tady právě se nachází zastávka na Petince. Zdravíme. Petince. Příští zastávka vozovna Střešovice. Ano, příští zastávka je vozovna Střešovice. To už vlastně pokračujeme jako normální linka z 143. Samozřejmě to, o čem mluvím, tak je vlastně tady to. Jo, tady ta obří křižovatka, nebo jak to nazvat já, ale chápeme se, prostě je to tady ten obří kolos. To máme akorát odjezd. Ještě někdo?
Co, ještě někdo chce nastoupit, nebo? Ne. Myslím, že jedeme rovně. Nejedeme doleva, to bychom měli někam dále. No a tady už se to vlastně jakoby celý napojuje. A je tady i linka z toho 43, která jezdí teda na Strahov. A tady už ani nemá cenu pospíchat, i když tady tady tý zelený si klidně přidám. Kvůli každý zelený si dám přidám. Naopak kvůli týhle ani nebudu se zpomalovat, tak je to dobrý. A nebudu si ani přejíždět, protože přece jen budem pak zajíždět právě tady na kole. Takže můžu být tam zelená. Jsme na vozovně v Třešovice. Vole, ten to tam poslal. Vozovna z Třešovice. Příští zastávka Prašný most. Tady podle mě není přechod, kámo. No dobře. Tak, vozovna Třešovice, příští zastávka Prašný most. A pak už bude jenom Kavková samotná Dejvická. S tím, že opakuju 180 v opačném směru, nejezdím normálně, jenom na sídliště Řepejtě, jde přímo na Zlečín. Takže tak. Máme odjezd, takže pohodička. No akorát i zelenou, nebo takhle zelenou. Tady se samozřejmě řídíme podle semaforu pro tramvaje. Řídíme se normálním semaforem jako pro auta. A tady je náš Prašný most, s tím, že když bychom měli rovně, tak podle mě dojedeme asi na Hradčany. A potom vlastně na Letnou. Prašný most. Příští zastávka Kavkova. Tak, dobrý den, ty o vás jede až na Dejvickou. Je pravda, že vlastně na Dejvické je ve metro, takže tam by to dávalo i smysl. Myslím, že tady odsud máme odjezd až za 40 vteřinek, takže to nechci nějak prodlužovat tady to. Prostě 30, prostě 35, chceš, nechceš, jedu. Jo. Schválně. No, tak ještě chtějí. Tak je to dobrý. Tak, a tady, a můžem jít. Máme na chvilku i svůj speciální produkt. Samozřejmě, že se pak tady zařazujeme, jo, tak to už upřímně nikoho nezajímá. Že nám tam nikdo nejede. Takže se rovnou zařadíme i sem a tady se to opravuje. Tady to vidíte, že je to lehce zužený, je tady i přechod. Na to i bacha. Kavkova, příští zastávka Dejvická. Ano, příští zastávka je Dejvická, přestup na metro A a tady je i naše konečná
S tím, že teď se mi musí přímě i načíst ten velký kruháč. Není to zrovna sranda. Podle mě asi nejlepší FPS jsou právě na sídliště řepy a vypichu a takovýhle. Protože tady právě jak se blížíte do centra, tak je to tady upřímně bídadě z utrpení. Myslím, že nám tam nic nejelo, takže to tam říct zlupnu. Objedeme tady celý kruháč, částečně celý. Samozřejmě vyjedeme tím předposledním výjezdem, než bych vyjel posledním, tak samozřejmě se vracím zpátky na kartovu. To mi ale nechcem. No. A jak vidím, tak jsme mi... Zapomněli se mi donačíst prostě nějaký objekty, no to se bohužel stává. Všechno jsem si nastahoval, takže by tady všechno mělo být, no tak. Jak vidím, všechno tady asi nebude. Zkusím mapu přetáhnout znova a uvidíme, co to udělá. Protože to vypadá jak hrodělaná mapa, tak to je moje chyba, to se velice omlouvám. Dejvická, přestup na metro a konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Říkám, já jsem to přetáhl tak, jak jsem měl. Možná mi tam něco chybí, nevím, zkusím si to dohledat. Vystupujeme nám všichni? Ne. Takže my si tam nastavíme. Nenastupujte. Samozřejmě všichni vystupují, nenastupujte, do not get in. Všichni vystoupili. Takže já si ještě teda zajedu. Co on tam ještě někdo sakra je? Tak jsem říkal, vystupte. To mi si nějak nechce. Co ty? Vystoupíš? Já ti kamaráde nepomůžu. To si tě tam odvezu. To si tě tam odvezu, máš to blbý. Chlapče. A takže nějak vidím, asi to budu muset znova jakoby stáhnout. Protože pár objektů tady chybí. Nevím. Nějak to neovlivňuje zatím funkčnost, tak nevím, uvidíme. A udělám to samozřejmě úplně celý znova. A byl mízní řádek, vidíte, všude jsme byli včas. Což je dobře, odjezd za 27 minut, to samozřejmě můžeme. Nechci vystoupit. Jo, vystoupil. No a díky bohu. Díky bohu, že vystoupil. My si zatáhneme ruční brzdu, vypneme si elektroniku a to by bylo z dnešního videa z Prahy všechno. Fakt se omlouvám, bohužel nevím, co se zase stalo. Řídil jsem se návodem, který tam byl, takže nevím, kde je zase zakopaný pes, ale nějak to neovlivnilo funkčnost mapy, takže aspoň jsme to dojeli Hadejvickou. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak můžete zanechat like a uvidíme se někdy příště, až zkusím zprovoznit tady ty Dejvice. No nic, to by bylo všechno a někdy příště, zatím čau. Ty vole, mi chybí pár objektů.